Sebo, z Liberce jsme se vrátili, bohužel bez bodů, utkání rozhodla jediná branka. Jak ty si to utkání viděl? Tak věděli jsme, že to bude těžké utkání, ale chtěli jsme navázat tady na ty Vítkovice, což se nám bohužel nepovedlo. Dostali jsme gol v oslabení a nepovedlo se nám dát žádný gol, takže bez gólu se nedá vyhrát, takže takhle no. Ty jsi ve čtvrté formaci se spoluhráči Vaškem Adamcem a Adamem Vařákem připsal docela vysoký ice time. Na lidi jste byli velice často, jak vám tohle vyhovovalo, jak jste si to užili? Tak vlastně s klukama se znám, tady z mládeže, takže věděli jsme, co od sebe čekat a chtěli jsme se ukázat a byli jsme šťastní, že jsme tu šanci dostali. Páteční zápas už je za námi, můžeme koukat dopředu, čeká nás doma Kladno, které v poslední době si udržuje velice solidní formu, odstup od posledního Zlína a možná i pokukuje po předkole. Jaký duel očekáváš? Strašně těžké utkání, víme, že se zvedají, hodně se zvedají, takže nečeká nás nic lehkého, ale chceme zapomenout teď na ten zápas a nachystat se na Kladno a doufám, že to zvládneme. Povolená kapacita v LogSpeed.cz aréně se dá očekávat, že bude asi naplněná. Jak ty se těšíš na fanoušky a na co by se pozval? Tak vlastně fanoušci jsou tady skvělí, je to skvělý, že zase můžou chodit a že nás posouvají dál v tom zápase a pozval bych je na vítězství a na pivo s klobásou. Díky moc, Sebo, hodně štěstí v neděli. Jo, díky.